Co je to? Kokosový ořech, míč naházenou nebo náčiní koulařky Fibingerové? Ani jedno. Tak klame tělem pásovec kulovitý. Nový obyvatel olomoucké zoo, který jakoby právě vypadl z pravěku. Jen on se takto dokáže svinout do těsné koule. A v tu chvíli si s ním žádná sebevíc hladová šelma neporadí. On tak činí už od samotného mládí a v podstatě útlého dětského věku, protože se chrání před predátory a snaží se ty měkké části těla takto skrýt, aby nehrozilo jakékoliv ohrožení predátorem, takže to umí. Když svůj pancíř složený ze tří kostěných pásů otevře a rozběhne se po výběhu, může někomu připomínat želvu, ježka nebo králíka. Olomoucká zahrada si pořídila párek těchto pozoruhodných tvorů. Jejíž historie sahá do doby před 55 miliony let. Samec je ze zoo Opole, který se tam narodil v roce 2018 a samička je z jihlavské zoo Odchov z loňského roku. Pár si sedl hnedka od prvního dne, tak uvidíme, jestli se dočkáme nějakých mláďat. Odchovy jsou velmi vzácné. Oni se rodí, ale špatně se odchovávají. Ve volné přírodě lze pásovce spatřit v oblastech Jižní Ameriky. Ale až za tmy, protože je to zvíře noční. Orientuje se čichem, zrak má slaboučký. Ať má skoro 100 zubů, které se mu během života obnovují, nejraději si pochutnává na moučných červech. Jsou to vlastně hmyzožravci, najdou si v přírodě i nějaké ovoce a takové, takže dostávají směs zeleniny nakrouhané s ovocem. Žije tady v symbioze s drápkatými opičkami. To, že se shodnou, to můžeme pozorovat prostřednictvím kamery také. My jsme rádi, že jste tady, že umožňujete návštěvníkům nahlédnout do zavřených pavilonů a umožnit jim tak v podstatě pohled na zvířata, která jsou zatím jejich očím skryta. Tak až se v zoo otevřou i pavilony, přijďte se na hbitého želvoješko králíka podívat, pokud se zrovna nebude v podobě koule oddávat spánku.